Skoro nikdo dnes už neví, že první kostku cukru na světě nevymyslel žádný velký cukrovarnický koncern v Paříži ani v Londýně, ale obyčejný ředitel malé fabriky v jihočeském městečku, kam se dodnes jezdí spíš omylem než záměrně. A skoro nikdo neví, že slovo, kterým dnes celý svět od Tokia po Kalifornii nazývá stroje, jež nás mají jednou nahradit, se poprvé objevilo v jednom pražském bytě, v hlavě člověka, který ho vymyslel skoro mimochodem, u kávy, mezi řečí. Byla to celá řada takových prvních. Prvních, na které se zapomnělo tak dokonale, že když je dnes vyslovíte nahlas, lidé se usmějí a řeknou, že to přece nemůže být pravda. 7 věcí, které vymysleli Češi. 7 věcí, které svět převzal, používá každý den, vydělal na nich jmění, které se nedá spočítat, a přitom zapomněl, odkud vlastně přišli. A ta poslední z nich stála svého tvůrce úplně všechno, co měl. Jestli máte rádi příběhy, které se z učebnic dějepisu nějak vytratily, zůstaňte se mnou o něco déle než obvykle. Za chvíli přijde jméno, které jste možná nikdy neslyšeli. A přitom sedí ve vaší kuchyni, ve vaší dílně a možná i nad vaší hlavou. Začněme něčím sladkým. Představte si venkovskou kuchyni někde v jižních Čechách, dřevěný stůl vydrhnutý do hladka a na něm velký kus cukru. Ne sáček, ne kostičky, ne to, co dnes bez přemýšlení sypeme do hrnku. Kus. Tvrdý, bílý, nepravidelný homolovitý kužel, takzvaná hlava cukru, zabalená do modrého papíru, který hospodyně schovávali, protože se z něj dala vyvařit modř na prádlo. Cukr se tenkrát nekupoval po lžičkách. Kupoval se v kuse, jako se kupuje kámen, a doma se z něj musel odlamovat. K tomu sloužily zvláštní těžké kovové kleště s ostrými čelistmi. Přiložilo se to k té bílé hoře a stisklo se vší silou. Ozvalo se suché křupnutí a odletěl kus. Někdy pěkný, někdy se drolila polovina na prach. A skoro v každé domácnosti, kde se s tím zacházelo denně, měl někdo na ruce jizvu potom, jak sklouzly kleště, nebo se ostrá hrana odlomeného cukru zaryla do dlaně. A právě jedna taková zraněná ruka změnila dějiny. Ředitelem cukrovaru v městečku Dačice byl muž jménem Jakub Kryštof Rad, člověk pořádku milovný a přesný, a jeho žena Juliána si prý jednoho dne při odlamování cukru pořezala prst tak ošklivě, že to Radovi nedalo spát. Podle rodinné historky mu položila otázku, kterou si do té doby nikdo nepoložil nahlas. Proč se ten cukr musí kupovat v jednom velkém kuse a doma rozbíjet jako led na rybníce? Proč ho rovnou neprodávají v malých, stejných dílcích, které by se daly brát prsty? Rad si tu otázku vzal k srdci. Nechal si vyrobit lisovací formu, mřížku s mnoha malými přihrádkami, do kterých se nalila cukrová hmota, nechala stuhnout a pak vyklopila. Ale nebylo to hned. Ta úplně první forma se prý bortila, cukr v ní praskal, bubliny nechávaly v kostkách díry a hrany se drolily. Rad zkoušel, měnil poměr vody a cukru, sušil pomalej, sušil rychlej a jeho žena mu u toho prý pomáhala. Trvalo dlouho, než z formy vyklouzla první kostka, která nepovolila v prstech. Měla ostré, čisté hrany a povrch hladký jako oblázek z řeky. Teprve tehdy si byl Rad jistý, že to není náhoda, ale opravdový vynález. Bylo to v roce 1843, kdy si Jakub Kryštof Rad nechal svůj vynález úředně chránit. První krabička kostkového cukru na světě obsahovala 350 kousků, částečně bílých, částečně narůžovělých, a Rad ji věnoval své ženě, té jejíž pořezaný prst to celé odstartoval. Dnes se ta krabička považuje za jeden z nejcennějších předmětů české technické historie. A teď se zamyslete, kolikrát za svůj život jste sáhli po kostce cukru? Ten drobný, samozřejmý, dokonale tvarovaný zázrak, který nikoho ani nenapadne zpochybňovat, vznikl kvůli jedné pořezané ruce v městečku, o kterém většina světa nikdy neslyšela. A ten nápad nevznikl z touhy po slávě, ani po penězích. Vznikl z toho, že jeden muž viděl trpět svou ženu u obyčejné každodenní práce a nedokázal to nechat být. Nejlepší vynálezy často nepřicházejí z laboratoří velkých koncernů, ale z kuchyní a dílen. Z chvil, kdy někdo řekne, tohle přece musí jít udělat líp.
Nebyl to velký vynález, byl to laskavý vynález. A z laskavosti se dostáváme k něčemu docela jinému. K slovu, které dnes zní skoro výhružně. Byl začátek 20. let minulého století a v jednom pražském bytě seděl u stolu spisovatel Karel Čapek a nemohl se pohnout z místa. Psal divadelní hru o umělých lidech, o bytostech vyrobených v továrně, které mají pracovat místo člověka a nedokázal je pojmenovat. Zkoušel latinské slovo, které znamenalo něco jako pracant, ale znělo mu to školácky a nepravdivě. Ta věc na jazyku nedržela. Odešel prý za svým bratrem Josefem, který v té době stál u stojanu a maloval, štětec v ruce, barva na prstech, a řekl mu, že neví, jak ty své umělé dělníky nazvat. Josef, aniž by přestal malovat, prý zabručel jedno jediné slovo. Roboti. Od slova robota, od té staré, těžké, poddanské práce, kterou museli sedláci odvádět na panském. A bylo hotovo. Zkuste si tu chvíli představit. Ateliér, kde je cítit ferméš, terpentín a naolejované plátno. Josef Čapek míchá na paletě barvu, jeho bratr Karel přechází za jeho zády a vypráví o té své hře, o umělých lidech, kteří nemají duši, jen ruce k práci. A Josef, aniž by zvedl oči od plátna, jen tak přes rameno, nabídne to slovo, o kterém neměl tušení, že přežije oba bratry o staletí. Karel se prý zarazil, obrátil to slovo na jazyku a hned věděl, že to je ono, že to sedí, že to má tíhu. Hra se jmenovala RUR a měla premiéru v roce 1920. Během několika let se hrála v Londýně, v New Yorku, v Tokiu. Přeložila se do desítek jazyků a s ní se do všech těch jazyků nastěhovalo jedno malé české slovo, které předtím neexistovalo nikde na světě. Robot. Dnes ho vyslovují inženýři v Kalifornii, děti u počítačových her, vědci, kteří stavějí stroje na Mars. Naprostá většina z nich netuší, že to slovo má český kořen, že pochází od roboty, od dřiny nevolníka na panském poli. Karel Čapek sám na tom trval do konce života. Když se ho ptali, kdo vymyslel to slovo, vždycky odpovídal, že on ne, že to byl jeho bratr Josef, malíř. Ale napadlo vás někdy, když jste to slovo použili, že jste vlastně vyslovili vzpomínku na poddanskou práci českého venkova? Že v každém robotovi na světě je schovaný český sedlák, který dřel na cizím? Zůstaňme ještě chvíli u jmen, protože další příběh je ještě tišší a ještě víc zapomenutý než ten předchozí. Pojďme z pražského bytu ven, na pole. Na těžké, jílovité, mokré pole východních Čech na začátku 19. století, kde se od svítání dřel člověk s dřevěným pluhem a párem volů. Ten starý pluh nebyl nástroj, byl to trest. Dřevěný, těžkopádný, s radlicí, která zemi spíš trhala, než obracela. Sedlák za den ušel s tím pluhem kilometry a udřel sebe i dobytek do úmoru a stejně za sebou nechal brázdu nerovnou, hroudovitou, napůl odbytou. A tady vstupují do příběhu dva mladí muži, bratranci, kteří se oba jmenovali Veverkovi, František a Václav. Jeden byl kovář, druhý rolník. Oba bydleli v malé obci u Pardubic a oba měli jednu společnou vlastnost. Nedokázali se smířit s tím, že se něco dělá špatně jen proto, že se to tak dělalo vždycky. Začali si hrát s tvarem té radlice. Dávali desce, která odklápí zeminu, jiný, šroubovitý tvar, aby se hlína nehrnula před pluhem, ale plynule se obracela a odkládala stranou, travou dolů, kořeny nahoru. Vyráběli, kovali, zkoušeli na poli, vraceli se do dílny, znovu ohýbali. A jednoho dne to sedělo. Jejich zakřivená odhrnovačka, které lidé začali říkat ruchadlo, obracela půdu tak lehce a dokonale, že jeden člověk s jedním koněm zvládl to, na co dřív byly potřeba 2 voly a zničený sedlák. Kovárna, kde je slyšet měchy dýchat do výhně, kde jiskry odletují při každém úderu kladiva. František, ten kovář, drží kleštěmi rozžhavenou desku a Václav, ten hospodář, mu říká: ještě víc to zakřiv. Viděl jsem na poli, jak se hlína převalí, když je ten úhel takhle.
A tak to spolu ohýbali, chladili ve vodě, kde to zasyčelo a vyvalila se pára, znovu žhavili, znovu tloukli. Nosili to na pole za humny, zapřáhli, projeli pár brázd a dívali se, jestli se hlína obrací celá. To nebyl nápad, který přišel v jednu vteřinu. To byla trpělivost dvou lidí, kteří věděli, že to jde udělat líp. Dokázali byste odhadnout, co bratranci Veverkovi z toho svého vynálezu měli? Skoro nic. Ruchadlo se ukázalo tak dobré, že se rozšířilo rychleji, než ho stačili ochránit. Opisovalo se, napodobovalo. Kovář od kováře si okoukl tvar a vyrobil vlastní. Existují dokonce zprávy, že si výrobu podobného pluhu později přisvojili jiní a vydávali vylepšení za své. Veverkovi zůstali chudí. Jeden z nich prý dokonce zemřel v nouzi, zapomenutý. Zatímco jejich vynález oral pole po celé střední Evropě a šetřil síly 100 000 lidí a zvířat. Kdykoliv dnes uvidíte na jaře pole obrácené na ruby s vlhkou, lesklou brázdou, ze které se kouří v ranním chladu, díváte se na potomka toho železa, které kdysi ohýbali dva bratranci v malé kovárně u Pardubic. A jméno Veverka na tom poli neuslyšíte. To je první z našich příběhů, kde vynález přežil svého tvůrce a nechal ho vzadu v blátě. Nebude poslední. Teď, když jsme spolu asi u třetiny cesty, mám na vás jednu prosbu. Zkuste si vzpomenout, jestli jste doma ještě někdy viděli ty staré cukrové kleště na odlamování cukru z homole, nebo starý dřevěný pluh na půdě u prarodičů. Napište mi do komentářů jednu jedinou věc, kterou jste u svých prarodičů viděli a dnes už se s ní nikde nesetkáte. Nemusí to být nic velkého, stačí jeden předmět, jedna vůně, jeden zvuk. Čtu si tady každý jeden vzkaz do posledního řádku. A věřte mi, že právě ty drobnosti, které si pamatujete jen vy, jsou často to nejcennější, co v komentářích je. A teď něco, co voní úplně jinak. Ostře, chemicky, nebezpečně. Přeneseme se do 60. let minulého století, do chemického závodu poblíž Pardubic, do místa jménem Semtín, kde ve vzduchu visel pach rozpouštědel a kde v laboratoři pracoval chemik jménem Stanislav Brébera. Měl řešit praktický úkol. Průmysl, doly, stavby, armáda. Ti všichni potřebovali trhavinu, se kterou se dá bezpečně a pohodlně pracovat. Něco, co nevybuchne, když to upustíte, co nezvlhne, co se dá tvarovat jako plastelína a co spolehlivě vybuchne teprve tehdy, když to opravdu chcete. Brébera a jeho kolega takovou látku vyvinuli. Byla plastická, nažloutlá až narůžovělá, dala se hníst v ruce jako těsto, byla mimořádně stabilní a mimořádně silná. Dostala jméno podle místa, kde vznikla, podle Semtína, Semtex. A tady se příběh láme na dvě části. A to je právě to, co dělá vynálezy tak lidskými. Semtex byl navržen jako pracovní nástroj. Trhal skály v lomech, boural staré mosty, razil tunely, jenže právě ty vlastnosti, kvůli kterým byl tak dobrý, ta tvárnost, ta stabilita, ta obtížná odhalitelnost, z něj časem udělali i jméno, které svět zná z úplně jiných, mnohem temnějších zpráv. Stal se jedním z nejznámějších slov světové bezpečnosti. Slovem, které se objevovalo v novinách vedle slov, jaká si jeho tvůrce nikdy nepřál. Stanislav Brébera prý těžce nesl, k čemu se jeho vynález dá zneužít, a v pozdějších letech se podílel na tom, aby se do takové trhaviny přidávaly látky, podle kterých ji lze snáz vypátrat a odhalit. Vymyslel nástroj a pak strávil kus života snahou zkrotit vlastní dílo. Dal svému vynálezu jméno po malém českém místě, skoro s hrdostí, jako se dává jméno dítěti, a pak sledoval, jak to jméno žije vlastním životem, jak se objevuje ve zprávách z celého světa v souvislostech, které si nikdy nepřál. Dokonce zdůrazňoval, že jeho látka byla stvořena pro poctivou práci, pro lom a pro důl, ne pro nic jiného. Málo kdo dnes ví, že to celé začalo v tiché laboratoři u Pardubic, v hlavě člověka, který chtěl jen usnadnit práci horníkům. Vynálezce neurčuje, kam jeho vynález půjde, určuje jenom to, odkud vyšel. A odsud se dostáváme k člověku, který svým vynálezem dosáhl něčeho, co před ním v celé zemi nedokázal nikdo.
Vraťme se do laboratoře, ale do jiné, o něco starší a o hodně tižší. Do laboratoře, kde se nepracuje s trhavinou, ale s kapkou. S jednou jedinou kapkou rtuti. Těžké, lesklé, stříbřité, která pomalu roste na konci tenké skleněné trubičky, nabobtná, zachvěje se a odkápne. A hned za ní roste další. Kap, kap, kap. V tom rytmu, pravidelném jako srdce, strávil velkou část života muž jménem Jaroslav Hejrovský. Byl to fyzikální chemik a zabýval se otázkou, která zní nudně, dokud nepochopíte, co se za ní skrývá. Jak zjistit, co přesně a v jakém množství je rozpuštěno v nějaké kapalině, jenom pomocí elektřiny? Hejrovský přišel na to, že když nechá do zkoumaného roztoku pomalu odkapávat rtuť z tenké trubičky a přitom sleduje, jak se mění elektrický proud, dokáže z toho vyčíst, jaké látky v roztoku jsou a kolik jich je. Ta metoda dostala jméno polarografie. Zní to jako suchá věda, ale představte si, co to znamenalo. Najednou šlo přesně a rychle zjistit složení téměř čehokoliv tekutého, léků, krve, vody, kovů v roztoku. Byla to metoda, která pomáhala lékařům, hutníkům, výrobcům léčiv, kriminalistům, celým odvětvím. A přitom to celé stálo na jedné trpělivé kapající kapce rtuti a na jednom trpělivém muži, který ji roky pozoroval. A představte si tu trpělivost. Byl to muž skloněný nad skleněnou trubičkou v přítmí laboratoře, který den za dnem sleduje, jak roste a odpadává kapka rtuti a zapisuje, měří, kreslí křivky na papír. Právě z té skoro mnišské trpělivosti vzešla metoda, kterou pak používali laboratoře po celém světě, aby zjistili, co je v léku, co je v krvi, co je ve vodě, kterou pijeme. V roce 1959 dostal Jaroslav Hejrovský za polarografii Nobelovu cenu za chemii. Byl to vůbec první Čech, který kdy dostal Nobelovu cenu za vědeckou práci. Vůbec první. Celá země, tolik generací učenců, lékařů, myslitelů a on byl ten úplně první, kdo přinesl domů tu nejvyšší vědeckou poctu, a to za nápad tak čistý a tak elegantní jako kapající rtuť. A přece se dnes zeptejte lidí na ulici, kdo byl první český nositel Nobelovy ceny za vědu a uvidíte, jak málo kdo si vzpomene. Padne pár jmen ze světa umění, ze světa politiky, ale tenhle tichý chemik s kapkou rtuti se ve vzpomínkách objeví jen zřídka. A přitom bez jeho metody by dnešní laboratoře vypadaly jinak. Kap, kap, kap. Někdy je největší objev ten nejtižší. A teď jsme dorazili k srdci celého tohoto vyprávění, k příběhu, kvůli kterému jsem tohle všechno začal vyprávět. Protože až doteď jsme mluvili o zapomenutých vynálezech. Teď budeme mluvit o zapomenutém člověku. O člověku, kterému jeho vlastní zem dala jméno, cizina odměnu a osud výsměch. Jmenoval se Josef Ressl a narodil se v Chrudimě na sklonku 18. století v roce 1793. Byl to člověk mnoha řemesel a jedné posedlosti. Vystudoval lesnictví, staral se o lesy u moře, v přímořských krajích tehdejší Rakouské říše a možná právě tam, u přístavů, u lodí s obrovskými plachtami, které bezmocně stály, kdykoliv utichl vítr, se v něm usadila otázka, která ho už nepustila. Proč loď musí čekat na vítr? Proč se člověk musí spoléhat na plachtu, na počasí, na milost přírody? A jak by se dala loď rozpohybovat sama, silou stroje? Musíte si uvědomit, jaký to byl tehdy svět. Loď to byla plachta a plachta to byla milost počasí. Kapitáni čekali v přístavech celé týdny, až se obrátí vítr. Náklady hnily, cestující marnili čas. Bezvětří dokázalo zastavit celou flotilu uprostřed moře a nechat ji tam bezmocně houpat s plachtami splihlými jako mokré prádlo. A Ressl chodil kolem přístavu a nemohl tu bezmoc přijmout. V hlavě mu rostla myšlenka, kterou většina jeho současníků považovala za bláznovství. Ressl měl odpověď a byla geniální ve své jednoduchosti. Šroub. Ne bok lodi z koly, jak to zkoušeli jinde, ale jediný šroub pod hladinou, na zádi, který se otáčí a jakoby se zavrtával do vody a tlačil loď dopředu.
Přesně to, co dnes najdete pod každou motorovou lodí, pod obrovskými tankery i pod malým člunem na přehradě. Lodní šroub. Vrtule. Russell si tenhle princip nechal chránit už koncem 20. let 19. století, roky předtím, než ho svět uznal. Léta bojoval s úřady, s nedůvěrou, s posměchem, s lidmi, kteří mu říkali, že se loď nedá pohánět zavrtáváním do vody, protože to přece nedává smysl. A pak přišel den, na který čekal celý život. V přístavu u Terstu spustil Russell na hladinu malý parník a připojil k němu svůj šroub. Kolem stáli zvědavci, pochybovači, možná i posměváčci. Kotle se rozehřály, pára začala pracovat, šroub se pod hladinou roztočil a loď se skutečně, sama, bez jediné plachty, bez jediného vesla, rozjela po hladině rychlostí, jakou nikdo nečekal. Žádné plácání vesel, žádné praskání plachet ve větru, jen tlumené bušení parního stroje a zatím tichým rytmem loď kloužící vpřed. Poprvé v dějinách hnaná šroubem zavrtávajícím se do vody. Lidé na břehu prý stichli. Ta směs úžasu a nedůvěry, kdy dav pomalu chápe, že se dívá na začátek něčeho úplně nového. Fungovalo to přesně tak, jak Russell roky tvrdil, že to fungovat bude. A pak, přímo uprostřed toho triumfu, praskla trubka. Potrubí na parním stroji nevydrželo tlak, uniklo a úřady zkoušku okamžitě zastavily. Nikoli kvůli šroubu, ten pracoval dokonale. Kvůli poruše stroje kolem něj. A to zdánlivě malé selhání, ta jedna prasklá trubka, spustila lavinu, která Russella pohřbila. Úřady zkoušení dalších pokusů zakázaly. Jeho vynález uvázl v šuplíku, v úředních spisech, v mlčení. A zatímco Russell bojoval s papíry a zákazy, princip lodního šroubu se objevil jinde, v cizích rukou, v cizích zemích, pod cizími jmény. A ti druzí na něm postavili slávu i jmění. Loďstva celého světa se během několika desetiletí přezbrojila na šroub. Oceány se pokryly loděmi, které pluly přesně tak, jak to Josef Russell předvedl v Terstu jako první. A jeho jméno se u toho neobjevovalo skoro nikde. Zkuste na chvíli stát v jeho kůži. Předvedl jste před svědky, že vaše celoživotní myšlenka funguje, že jste měl celou dobu pravdu. A pak, kvůli jedné prasklé trubce, kvůli poruše, která s vaším vynálezem nemá nic společného, vám všechno seberou. Vaše papíry zapadnou do šuplíku. A vy roky chodíte od úřadu k úřadu, píšete žádosti, prosíte a slyšíte pořád totéž, že to počká, že se to musí ještě prověřit. A mezi tím vám dochází peníze, zdraví i čas. A jednoho dne se dozvíte, že totéž, co jste předvedl vy jako první, staví teď jiní lidé v jiných zemích a sklízejí za to obdiv i bohatství. To není příběh o smůle. To je příběh o tom, jak se génius může utopit v mlčení úřadů a v lhostejnosti světa, který ještě není připravený poslouchat. Josef Russell zemřel v polovině 19. století, chudý, nemocný, na cestách za prací, daleko od domova a daleko od jakéhokoliv uznání. Zemřel jako muž, který dal světu jeden z nejdůležitějších pohonů v dějinách dopravy a nedostal za něj skoro nic. Ani slávu, ani peníze, ani klid. A to je na tom snad nejsmutnější, že uznání, o které tak dlouho a tak marně prosil, přišlo velké a upřímné od celého odborného světa. Jen přišlo pozdě. Tak pozdě, že už ho nemohl slyšet, že se ho dočkal jenom jeho hrob. Teprve dlouho po jeho smrti se začalo připomínat, že první, kdo prakticky předvedl lodní šroub v pohybu, byl Čech s Chrudimi. Dodnes se o prvenství vedou spory, ale ta scéna v terském přístavu, ta loď, která se sama rozjela po hladině a pak musela zastavit kvůli prasklé trubce, ta zůstává. Vynález přežil, vynálezce ne. Přemýšlejte o tom příště, až uvidíte loď plout proti větru. Pod hladinou se otáčí sen jednoho zapomenutého muže. Nadechněme se po tom příběhu. Snižme na chvíli hlas a vraťme se z rozbouřeného moře zpátky na pevnou zem, protože poslední z našich 7 věcí visí vysoko nad našimi hlavami a chrání nás dodnes, aniž bychom o ní věděli. Představte si letní noc předindustriálního venkova, kde není žádné pouliční osvětlení, jen tma, hvězdy a ticho.
A pak se na obzoru zvedne bouře. Nejdřív jen vzdálené zahřmění, pak čím dál silněji, až obloha praská a bílé blesky bijí do stromů, do věží kostelů, do doškových střech. Pro tehdejšího člověka nebyl blesk přírodní jev. Byl to trest, hněv, boží prst. Když blesk zapálil stodolu nebo srazil zvonici, lidé sepjali ruce a modlili se, protože nevěděli, co jiného dělat. Blesk se nedal chytit ani odklonit. Přicházel z nebe a nebe se neporoučí. A do téhle tmy, plné strachu a modliteb, vstoupil kněz. Jmenoval se Prokop Diviš a byl to farář a přírodní badatel na Jižní Moravě, v obci u Znojma. Člověk, který se ve volných chvílích zabýval elektřinou v době, kdy o ní téměř nikdo nic nevěděl. Diviš pochopil něco, co bylo na svou dobu skoro kacířské, že blesk není hněv, ale jev. Že je to elektřina, tatáž, kterou uměl vykřesat ze svých pokusných přístrojů, jen nesrovnatelně mocnější. A když je to jev, pak musí existovat způsob, jak ho ovládnout. Postavil zvláštní zařízení, vysoký stožár nesoucí množství kovových hrotů spojený se zemí. Stroj, který měl z ovzduší odvádět tu nebezpečnou elektřinu bezpečně do země dřív než uhodí. Postavil, řečeno dnešními slovy, jeden z prvních uzemněných bleskosvodů na světě. A postavil ho v roce 1754. Byla to myšlenka tak odvážná, že hraničila s rouháním. Žijete v době, kdy se blesk pokládá za projev nejvyšší moci, do čeho člověk nemá právo zasahovat. A přijde farář, tedy člověk, od kterého byste to čekali ze všech nejméně, a řekne, že ten blesk je jenom síla, kterou lze pochopit a odvést stranou. Že se nemusíme modlit, ale můžeme postavit stroj. A přitom v tom neviděl žádný spor s vírou, jen pochopení světa, který Bůh stvořil. A jak už to v tomto vyprávění chodí, konec nebyl spravedlivý. Když v kraji přišlo neúrodné, suché léto, část místních lidí dala vinu právě jeho podivnému stroji, který prý svými hroty odčerpává z nebe vláhu a odhání déšť. Sucho, spálená pole, hlad na obzoru a strach, který si hledá viníka. A najdou ho v tom podivném stožáru s kovovými hroty, který postavil jejich farář a o kterém nikdo pořádně neví, k čemu je. Přišli a strhli ho. Ne ze zloby, ale ze zoufalství a z nevědomosti, protože svět ještě nebyl připravený uvěřit tomu, co Diviš pochopil o desítky let dřív než ostatní. Muž, který postavil ochranu před bleskem dřív než většina světa vůbec tušila, že něco takového je možné, se dočkal toho, že mu jeho dílo rozebrali vlastní sousedé. Jméno, které dnes v souvislosti s bleskosvodem znají po celém světě, bývá cizí. Jméno Prokopa Diviše zůstalo doma, u nás, tiché a téměř zapomenuté. Nezničila ho hloupost nepřátel, zničila ho úzkost lidí, kterým chtěl pomoci. A přitom pokaždé, když za bouře sedíte v bezpečí domu, nad jehož střechou trčí tenká kovová tyč svádějící blesk do země, ozývá se v ní kus myšlenky moravského faráře, který se odvážil tvrdit, že nebe není neporazitelné. Než dojdeme k závěru, ještě jednou se vás zeptám a tentokrát na něco jiného než na začátku. Ze všech těch 7 věcí, o kterých jsme si dnes povídali, z kostky cukru, ze slova robot, z ruchadla, ze semtexu, z kapající rtuti, z lodního šroubu a z bleskosvodu, která vás nejvíc překvapila? Která z nich pro vás byla tou největší novinkou, tím okamžikem, kdy jste si řekli, počkat, tohle, že vymysleli u nás? Napište mi to jméno nebo tu věc dolů do komentáře a jestli víte o nějakém dalším zapomenutém českém vynálezu, který jsem dnes nezmínil, napište i ten. Každý takový vzkaz si tady čtu osobně, řádek po řádku, a věřte, že se z nich pokaždé sám dozvím něco, co jsem nevěděl. A teď to všechno spojíme dohromady. Zavřete na chvíli oči a projdeme si to ještě jednou, jako se procházejí staré fotografie v krabici. Ta pořezaná ruka Juliány Radové v dačické kuchyni, kvůli které dnes existuje kostka cukru tak dokonalá, že si ji už nikdo nedovede představit jinak. Marius Josef Čapek se štětcem v ruce, který zabručel jedno slovo a nechtěně jim pojmenoval budoucnost celého lidstva.
slovo, ve kterém dodnes tiše dře český nevolník na Panském. 2 bratranci Veverkovi, kováři a rolníci, kteří ohnuli kus železa do dokonalého tvaru a zemřeli chudí, zatímco jejich ruchadlo dodnes obrací každé jarní pole. Chemik Brebera, který uhnětl trhavinu jako těsto a pak strávil léta snahou skrotit vlastní dílo. Trpělivý Hejrovský a jeho kap kartuti, kap, první česká Nobelova cena, tak tichá, že ji svět skoro přeslechl. A nad nimi, nade všemi, ta loď v terstském přístavu, která se sama rozjela po hladině, a moravský farář, který postavil past na boží blesk a dočkal se, že mu ji strhli vlastní sousedé. 7 věcí, 7 prvních. A skoro u každé z nich stál na začátku člověk, který z toho neměl skoro nic, a na konci svět, který na něj zapomněl. To není náhoda a není to smůla. Vzpomeňte si, jak jsem na začátku říkal, že ta poslední věc stála svého tvůrce úplně všechno, co měl. Josef Resl skutečně zaplatil vším, chudobou, zdravím, klidem, jménem, a nebyl v tom sám. Veverkovi, Diviš, do jisté míry i ti ostatní. Tady je ta pravda, kterou si z dnešního vyprávění odnesu já. Tyhle vynálezy nezanikly a nezapadly proto, že by byly špatné nebo slabé. Naopak, byly tak dobré, že je svět převzal celé a jejich původ nechal za sebou jako zbytečnou přítěž. Nikdo těm lidem jejich prvenství neukradl jednou velkou krádeží. Ukradlo se to pomalu, tiše, zapomínáním. A zapomínání se dá zastavit jenom jediným způsobem. Tím, že si znovu vzpomeneme. Tím, že to jméno znovu vyslovíme nahlas. Rat, Čapek, Veverka, Brebera, Hejrovský, Resl, Diviš. 7 jmen, 7 věcí, které dnes používá celý svět a jejich kořen leží tady, u nás, v malých městech a tichých dílnách a laboratořích, o kterých se nepíše v cizích učebnicích. Nemuseli být slavní, aby byli první. A my nemusíme být slavní, abychom si je pamatovali. Tak mi řekněte jedno poslední, docela konkrétní věc. Kterou z těchto 7 věcí máte právě teď na dosah ruky? Kostku cukru v cukřničce? Loď, kterou jste viděli o dovolené? Bleskosvod na střeše vašeho domu? Napište mi to úplně přesně, ať vím, který z těch zapomenutých vynálezů je zrovna u vás doma. Čtu si tady každou jednu vaši zprávu, do posledního písmene, a odpovídám, jak jen stíhám. A jestli chcete, abychom takhle společně vytahovali z prachu další a další zapomenutá česká jména a příběhy, které svět převzal a jejich původ ztratil, zůstaňte se mnou i příště. Protože téhle země, těch tichých, poctivých, geniálních prvních, se v paměti skrývá ještě mnohem, mnohem víc, než se dnes vešlo do jediného vyprávění.